doufám, že ty naši kluci je předejdou. Přes páleniště, přes krvavé řeky, nosníci pluky, neochvějně rád. Na naší straně srdce právo věky, že předně čas, jak mocný hrozný vás, potomky slávy, různých bohatýrů. Si půjde od pomože, jsme zbraní nástrojníci hostem míru, jsme nový kůl, přední verný svět. Velikou armádou, vrátíme se smrti, a studou armádou, nikdo nerozvedí, výslovní a silný, jestli jsme znedáme, konečně pak půjdeme ven, a ven po stole, máme ven. A nebo tak. Udělejte Karel Čábelka. Lehký Josef. Kubý Alois.
František. Semotán Jan. Skořepa František. Sviták Štěpán. Valenta Stanislav. Eda Emma. Svoboda Miloslav. Vasov Pavlovič. Kyrilakov Timotejevič. Karel Běhounek. Štan Sofěvou. Vážení přátelé, vážené soudružky a soudruzi, vážení občané, dovolte mi, abych z pověření okresního výboru KSČM v Krosinově zahájil slavnostní setkání u partyzánského památníku zde v Mnichu při příležitosti 81. výročí ukončení druhé světové války, osvobození většiny území České republiky slavnou Rudou armádou a 85. výročí událostí, které se zde v Mnichu poslední dny války staly. Dovolte mi, abych na tomto setkání přivítal delegaci Ústředního výboru komunistické strany Čech a Moravy, vedenou prvním místopředsedou Ústředního výboru soudruhem Petrem Šimůnkem a Petrou Prokšanovou. Delegaci klubu Českého pohraničí v Táboře, vedenou soudruhem Zdeňkem Kripe. Inženýr Zdeněk Kripe je člen vedení Národní rady klubu Českého pohraničí a předseda klubu Českého pohraničí Táborsko, čestného jména doktora Edvara Beneše. Dále mi dovolte, abych přivítal delegaci okresních výborů KSČM Peřimov, Jindřichův Hradec a Tábor. Delegace komunistů z dalších měst a obcí tady okresu Peřimov. Čestnou stráž veteránů z Českých Budějovic a všechny další přítomné občany. Události, které se zde v Mnichu před 81 lety staly, připomene předsedkyně okresního výboru KSČM Peřimov inženýrka Marie Chánová. Prosím. Hymny. Teď musím hymny. A zapomněl jsem na hymny, takže Maruška počká a dáme si dohromady hymny.
poprosím soudružku Chánovou, aby nám připomněla, co se zde před 81 rokem stalo. Vážení přátelé, soudružky a soudruzi, sešli jsme se tady dnes na tomto místě, abychom vzpomněli 81. výročí ukončení druhé světové války, osvobození naší republiky od nenáviděného fašismu a také proto, abychom uctili památku těch, kteří při osvobozování naší republiky položili své životy, a to zejména partizánů, kteří padli ve střetu s německým oddílem zde v Mnichu a jsou pohřbeni u tohoto památníku. Protože nežije nikdo z pamětníků, dovolte mi, abych události ve stručnosti připomněla. Dne 25. března 1945 v noci vzletl z letiště u polského města Krosno 15členný partizánský oddíl za Prahu pod velením důstojníka Rudé armády Ivanovice Ivanova a politického komisaře poručíka Československého národního sboru v Sovětském svazu inženýra Jiřího Nezvala. Oddíl měl skočit do osady Knížata poblíž Kamenice nad Lipou. Vzhledem k nepříznivým povětrnostním podmínkám byl však vysazen u obce Kouty u Dleče nad Sázavou, tedy asi 70 kilometrů od místa určení. Partizáni se rozdělili na 3 skupiny a nočními pochody se přemístili do místa určení. Odtud zahájil oddíl dne 3. dubna 1945 svou bojovou činnost. Spojil existující odbojové skupiny a oddíly a vytvořil svaz partizánských oddílů za Prahu. Na výzvu pražského rozhlasu dne 5. května 1945 a ve snaze zabránit přístup Šernerových vojsk do Prahy k potlačení pražského povstání začaly partizánské skupiny za pomoci civilního obyvatelstva stavět překážky a zátarasy. Lidé i tady na Vysočině chtěli bojovat, přispět svými silami k osvobození a k tomu potřebovali zbraně. Proto došlo 5. května 1945 na pokyn štábu Svazu partizánských oddílů za Prahu odzbrojení fašistických posádek, například v Nové Včelnici, Jarošově, Obratani, Bezděčné a Šimbachu. Ve dnech 5. a 6. května došlo též k odzbrojení německé posádky v Leskovicích a následně k jejich vypálení a povraždění 25 obyvatel. V nočních hodinách 5. května 1945 odzbrojovali 2 skupiny partizánů německou posádku v Mnichu. Do této akce však zasáhla nečekaně silnější jednotka Šernerové SS armády z Kamenice nad Lipou, která dostala rozkaz přesunout se přes Černovice a Tábor do Prahy k potlačení pražského povstání. Protože však za Včeličkou narazila na zátarasy, změnila trasu přesunu na Soběslav a Tábor přes Mnich. Zde se tato jednotka střetla s partizánskou skupinou. V nerovném, ale statečném boji s mnohonásobnou přesilou padli zde 2 sovětští a 10 našich partizánů. Všichni padlí jsou zde pohřbeni ve společném hrobě, něhož byla dne 27. května 1945 uspořádána tryzna, které se zúčastnili všichni partizáni z okolí za velké účasti místních obyvatel. Nad společným hrobem byl v roce 1946 položen základní kámen památníku, jehož autorem je akademický sochař
Jan Přerovský z Tábora. Památník byl odhalen při celonárodní manifestaci v roce 1947. Pietní akt na tomto místě se koná každým rokem. Pokud to bylo možné, zúčastňovali se ho každých 5 let i partizáni, kteří akci přežili. Naposledy zde byli v roce 1985. Dnes už nám zbývá jenom na jejich hrdinství vzpomínat a vzdát jim čest. Čest jejich památce. Děkuji za pozornost. Já děkuji soudružce Chánové a poprosil bych prvního místopředsedu Ústředního výboru Petra Šimunka, aby vystoupil na dnešním shromáždění. Vážení přátelé, milí spoluobčané, soudružky a soudruzi. Jsem velice rád, že jsme se sešli v tomto počtu, že jsou lidé, kteří nezapomínají a kteří mají v úctě ty, kteří položili životy za naši svobodu. Děkuji i pořadatelům a místním, kteří to každoročně krásně připravují, protože vím, co je s tím práce. Po osvobození Varšavy v lednu 1945 Rudá armáda velice rychle postupovala za obrovských ztrát Polskem směrem k Berlínu. Velká bitva u Vroclavy i Poznaně sice Rudou armádu na chvilku zastavila, ale ta obrovská masa vojáků stála na hranicích s Německem. A prostor v režii protektorátu Čech a Moravy, kde byla milionová Schernerová armáda, měla ještě jeden problém. Druhá část Rudé armády, která osvobozovala Balkán, došla do Bělehradu. Stála tedy v Jugoslávii a začalo osvobozování Maďarska. A protože tu byl prostor, kdy Rudá armáda měla poměrně málo informací a neměla kryté to jižní křídlo, tak jak už tady bylo řečeno, vrchní velení Rudé armády v únoru dalo příkaz k tomu, aby z Krosna pravidelně vzlétala letadla a vysazovala partizánské skupiny na území tehdejšího protektorátu, ale tyto partizánské skupiny neměly za úkol bojovat tak, jak známe z válečných filmů, ale jejím hlavním úkolem byl sledovat pohyb německých vojsk. Zda to jižní křídlo je ještě dostatečně chráněno. Rudá armáda tlačila aby prošla Budapeští, dostala se do Rakouska, kde osvobozovala Vídeň a vlastně Rudá armáda šla k Českým Budějovicím. Tam, kde bylo dohodnuto mezi Sovětským svazem a vrchním velením americké armády, kterou část našeho území osvobodí Američané a kam dojde Rudá armáda. Na spoustě míst docházelo ke kolizím. Byla spousta lidí, která kolaborovala, spolupracovala s tehdejším gestapem a branou německou mocí a partizánské skupiny to vůbec neměly jednoduché. Jenom odbočím, když přišli 4. května ve večerních hodinách Američané na Zbraslavský zámek, aby dohodli přesun německých vojsk do svého zajetí, tak dostala milost známá německá divize tanková Das Reich. Protože Američané SSáky nebrali do zajetí, ale tentokrát učinili výjimku. A to z toho důvodu, že jim bez boje vydala seznam 250 000 konfidentů tehdejšího protektorátu
Čech a Moravy, lidí, kteří spolupracovali. A myslím si, že to byly velmi důležité momenty, kdy partyzánské skupiny, jak už tady bylo řečeno, sehrály důležitou roli v odzbrojování menších německých jednotek a pomoci pražskému povstání, protože mnoho jednotek k Praze nedorazilo, ale naopak partyzáni dopravili bojující Praze zbraně. A to i uspíšilo příchod Rudé armády, menší kladení odporu Němců, protože konec konců mnoho těch mladých kluků ve Wehrmachtu, když věděli, že už je Adolf Hitler mrtev a že vlaje rudá vlajka nad Berlínem, tak umírat asi nechtěli. Ale bohužel byly tady jednotky SS, bylo tady gestapo a spousta složek, která věděla, že bude muset zřejmě bojovat až do konce, protože jim hrozilo zajetí Rudou armádou a osud, který bychom si asi nikdo z nás moc nepřáli, protože jenom když jste viděli ten dokument, když bylo zajato téměř 100 000 německých vojáků u Stalingradu a dožilo se jich 5 000, tak to o něčem svědčí. Já bych se tady chtěl poklonit našim partyzánům a občanům zdejší obce za to, že se nebáli na konci války postavit Němcům. Naopak dneska poprvé tady musím říct něco, co zdánlivě souvisí, ale je důležitý s naší dobou. Zatímco si na desítkách, možná stovkách míst naší země připomínáme 8. a 9. květen a osvobození naší drahé vlasti, žijí mezi náma lidi, kteří si toho neváží. Kteří jsou buď tak hloupí, mají své přesvědčení, anebo to dělají pro peníze, že dneska poklonkují těm, kteří nám ubližovali. Myslím tím naše spoluobčany, sudetské Němce, protože 93% těchto lidí chtělo do Třetí říše a volili Adolfa Hitlera. Byli to naši spoluobčané z českého pohraničí, tedy nesprávně nazývaných Sudet, kteří sloužili u gestapa a vyslýchali naše vlastence, protože uměli dobře česky. A ještě dodnes žijí 2 lidické děti, které kamkoliv přijedou, tak vám řeknou, že popravčí četa v Lidicích, ale nejen tam, byla složená ze sudetských Němců, protože oni komunikovali česky s tím obyvatelstvem, všechno jim vysvětlovali, kam mají přijít ženy, kam mají přijít děti, kam mají přijít muži. A někdy mě z toho běhá až mráz po zádech, že se najdou lidi, kteří je pozvou k nám, aby si tady udělali sudetoněmecký sjezd. To je něco strašného, pro mě absolutně nepřijatelného. Vždycky říkám, ať sem Němci přijedou jako turisti, jako sportovci na nějaké utkání, vítejme je. Buďme rádi, že máme třeba dobré sousedy a narovnaly se naše vztahy a mladá generace nemusí do války. Ale nepodporujme ty různý landsmannschafty a ty, kteří rozsévají nenávist mezi námi a Němci. 24. května se všichni, kteří budeme moci, sjedeme v Brně, aby jsme jasně řekli nejenom našim představitelům, prezidentovi republiky, krajským radním v Jihomoravském kraji a hlavně radním v městě Brně, že si to nepřejeme, že je to absolutně nepřijatelné a do poslední chvíle jsme dělali, aby tento sudetoněmecký sraz nemohl být. A co se stalo? No přijede bavorský předseda vlády do Brna a přijede ministr vnitra. Tím spustili i to, že bude zvýšena ochrana, policie České republiky a její pohotovostní pluky se budou stahovat z nejrůznějších míst a měst, abychom náhodou těmto lidem neublížili.
Já to říkám, i když to sem zdánlivě nepatří, ale souvisí s tím, že nás v 70. letech učili ve školách, že fašismus je mrtvý, že naštěstí je pryč. Ale ta bestie žije, je pořád mezi námi a úkolem nás a hlavně těch mladých, aby se probudili, aby četli, aby se zajímali o ty dějinné události, aby oni sami se jednou nedostali do roku 1938 těsně před Mnichov. Takže děkuji, že jste dneska přišli, že jste uctili památku našich hrdinů a doufám, že se tady budeme setkávat ještě hodně a hodně let. Mějte se hezky. Děkuji soudruhu Šimunkovi za jeho velmi hezké vystoupení, za to, že připomněl, jaké jsou poměry u nás v republice a že se mám postavit proti sudetskému Landsmannschaftu. Poprosil bych dál Petru Prokšanovou, aby vystoupila na dnešním shromáždění. Vážení přátelé, vážení soudruzi, vážené soudružky, milí hosté. Scházíme se dnes v těchto slavných květnových dnech, abychom oslavili, že před 81 lety se naše země mohla opět svobodně nadechnout. Ale také proto, abychom uctili památku obětí války, která se tehdy prohnala Evropou. Památku lidí, kteří přišli o život v boji proti fašismu, kteří se postavili proti okupaci za svobodu. Tento, jako stovky dalších pomníků, připomíná obyčejné lidi, muže a ženy, kteří ale v těch nejtěžších chvílích dokázali projevit neuvěřitelnou odvahu a obětavost. Bez jejich obětí by naše země nebyla osvobozena a Evropa by teď vypadala úplně jinak. Děkuji moc za pozvání do této krásné partyzánské obce Mnich. Nejsem tady poprvé. V nedaleké obci Choustník jsem trávila letní prázdniny na pionýrském táboře a právě sem, do Mnichu, a konkrétně k tomuto pomníku, jsme každý rok chodili na výlet. Není to daleko, ale už tehdy se mně jako malému dítěti zdál tento pomník symbolem osvobození. Osvobození od dlouhého pochodu a většinou ukrutného horka. Ale význam toho skutečného osvobození jsem pochopila trochu později. Stejně jako význam událostí, které se právě tady na konci války odehrály. Ještě před 20 lety se mi zdálo, že naši zemi z převážné většiny a za obrovských obětí osvobodila Rudá armáda, je nezpochybnitelný fakt. To je ale bohužel pryč. Slyšíme a vidíme to kolem sebe každý den. Dnes, více než 80 let po skončení druhé světové války, jsme svědky přepisování historie, zlehčování zločinů fašismu a umenšování role těch, kteří nacismus porazili. Bourají se pomníky, přejmenovávají se ulice, přepisují učebnice. Současný režim by chtěl z paměti národů vymazat, kdo osvobozoval koncentrační tábory, kdo přinesl milionové oběti na východní frontě, kdo umožnil rozhořet národní povstání a kdo, pakliže to bylo nutné, položil za naši svobodu i svůj život. My ale nikdy nezapomeneme, že největší tíhu bojů a největší zásluhu na našem osvobození nesla dělnicko-rolnická Rudá armáda, jejíž vojáci, rudoarmějci, neváhali obětovat své životy za svobodu země, která sice ležela tisíce kilometrů od jejich domovů, ale jejíž lid považovali za své bratry. Někteří z nich se už do svých domovů a ke svým rodinám nikdy nevrátili. Češi, kteří prožili 6 dlouhých let okupace, aby v závěrečných bojích tady v Mnichu přišli o své blízké, známé, sousedy, ale dokázali tuto společně prolitou krev náležitě ocenit. 19. května 1946 za účasti asi 15 000 občanů
mezi nimiž byl i ministr národní obrany generál Ludvík Svoboda a sovětský velvyslanec Valerian Zorin, byl slavnostně položen základní kámen k památníku Slovanského bratrství. Bratrství spečetěného krví, které mělo a musí trvat navždy. I proto je nezbytné neustále připomínat, že druhou světovou válku rozpoutali němečtí nacisté, jejichž ideologie byla založená na nenávisti, nadřazenosti a představě rasově čisté Evropy. Byli to nacisté, kdo plánovali likvidaci celých národů, kdo vraždili děti, staré i nemocné a miliony lidí odsoudili k otrocké práci. A byli to také jejich přisluhovači a kolaboranti, Henleinovci, kteří této zločinné ideologii tleskali a těžili z ní, často za cenu udávání svých vlastních sousedů. Proto dnes odmítáme snahy překrucovat historii, stavět pachatele a oběti na jednu úroveň, zaměňovat vítěze a poražené, nebo dokonce požadovat, aby se potomci obětí omlouvali následovníkům těch, kteří tehdy stáli na straně nacistického běsnění. Smíření mezi národy je důležité, ale na utrpení, které nacismus způsobil našim předkům i celé Evropě, se nesmí zapomenout nikdy. Čest památce všech obětí války, čest těm, kteří se postavili fašismu se zbraní v ruce, a čest i těm, kteří se o tom dnes nebojí mluvit. Děkuji vám, že jste přišli a děkuji, že nezapomínáte. Já děkuji Petře Prokšanové za její vystoupení a poprosil bych inženýra Zdeňka Tripého za klub Českého pohraničí, aby také vystoupil. Proč jsem to udělal? Včera v Táboře v 17 hodin jsme měli pietní akt na náměstí TGM u Rudoarmějce. Ono se to jmenuje ta socha Vojna a mír. A když jsme končili, tak mezi nás přišla policie České republiky a vyptávala se nás na to, co znamená tento prapor. A těm mladým klukům jsme vysvětlili, že to je prapor vítězství, který Rudá armáda, tahle střelecká divize, umístila na Říšský sněm v roce 1945. Tak koukali, asi to slyšeli poprvé. A smířili se s tím, že to je v pořádku. Obhájili jsme tento prapor. A já na znamení toho, že klub Českého pohraničí za tímto praporem vítězství stojí, jsem ho teď políbil. Vážení přátelé, vážení občané, soudružky a soudruzi, vážení hosté, dovolte mi, abych vás jménem Národní rady klubu Českého pohraničí srdečně pozdravil na tomto posvátém místě, v bývalé partyzánské obci Mnich a u památníku Slovanského bratrství. Každoročně se zde scházíme, abychom uctili osvobození Československa od německé nacistické okupace a připomněli si hrdinství těch, kteří zde na vstupu do Českomoravské vrchoviny bojovali až do posledních dnů války. Toto místo je hluboce zakořeněno v paměti našeho národa. Zdejší partyzánské oddíly, čeští a sovětští bojovníci nesli na svých bedrech tíhu posledních, ale velmi tvrdých střetů s okupačními jednotkami Wehrmachtu. Petr Šimunek to tady řekl, byla to poslední bojeschopná skupina, tenkrát střední skupina vojsk polního maršála Schernera, a to byl velký obdivovatel Adolfa Hitlera a taktéž jeho velký oblíbenec. No a tady u nás v tomto prostoru byli taktéž velmi
ještě bojeschopné, nenávistné jednotky zbraní SS. Jména padlých, která jsou vytesena do tohoto kamene, mluví jasně. Nepotřebují přepisování, nepotřebují jakoukoliv relativizaci. Jsou to jména lidí, kteří položili život za naši svobodu. A my máme povinnost jejich památku chránit. Delegace z tábora zde bývá pravidelně přítomná. A i dnes stojíme pevně na straně historické pravdy. Pravdy, která není módní, není ani účelová a taky není na prodej. Pravdy, která je podepřená krví československých a sovětských partizánů a vojáků Rudé armády. Bylo to tady řečeno, přátelství prolité společně prolitou krví. Toto přátelství není žádnou frází, ale je závazkem k přítomnosti i do budoucnosti. A teď k tomu, jak se díváme na tu dnešní dobu. Není jednoduchá. Naše společnost je velmi rozdělená, podrážděná, někdy i vyčerpaná. Mnozí lidé mají pocit, že se z veřejného prostoru vytrácí respekt, pravda, obyčejná lidská slušnost, že se vede samotný zápas o výklad dějin, o to, co je správné a co je jen hlasitější, že se i u nás objevují snahy zlehčovat nacistické zločiny, omlouvat nacistickou agresi, zpochybňovat utrpení těch, kteří dnes, stejně jako naši předkové, brání svou zemi před cizí okupací. Ale právě tady toto setkání má prostě z těchto důvodů mimořádný význam. Ale současně se ukazuje, že česká společnost má pevné kořeny, že navzdory sporům, které se stále stupňují, existují hodnoty, na kterých se dokážeme většinově shodnout. Je to úcta k obětem války, odpor k fašismu, solidarita s napadenými, věrnost pravdě a lidské důstojnosti. A to je velmi důležité, že ta minulost, tím, že ji správně chápeme, nás drží pohromadě. A to vytváří podmínky, aby nás to drželo pohromadě i v přítomnosti. Vidíme, že lidé v naší zemi dokážou být neobyčejně solidární, když jde o pomoc trpícím. Vidíme, že občanské iniciativy, mladí lidé, novináři, kulturní osobnosti i obyčejní občané dokážou bránit demokracii, když je ohrožena. Vidíme, že i přes hluk a chaos veřejné debaty existuje tichá, ale pevná většina, která stojí na straně lidskosti. A to nám dává naději. Naději, že studené napětí, někdo tomu říká studená občanská válka v české společnosti, u nás nepřeroste v trvalou nenávist. Naději, že pravda a slušnost mají stále sílu a taky perspektivu. Je to naděje, že naše země zůstane místem, kde se ctí památka padlých a kde se nikdy nezapomene na to, kdo nás doopravdy osvobodil. Drazí přátelé, dnes zde stojíme jen jako účastníci pietního aktu, ale současně jsme vlastně ti, kteří pokračují v odkazu těch, kteří se nevzdali v těch nejtěžších chvílích. Tato odvaha nás zavazuje. Zavazuje nás k tomu, abychom společnými silami ubránili mír, ubránili demokracii, ale ubránili taky historickou pravdu. A to klidně, důstojně, ale pevně a neústupně. Ať je tedy dnešní den připomínkou toho, že svoboda není samozřejmost, že byla vykoupena obrovskými oběťmi a že je na nás, abychom ji uchránili. Čest památce padlých hrdinů, ať je přátelství národů, všech národů, které společně porazili fašismus. Ať je pravda, která obstojí i v dnešní složité době. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji za vystoupení soudruhu Tripemu a dále o vystoupení požádal soudruh Štrejn z klubu Českého pohraničí generála Šátka. Já bych ho prosil o vystoupení. Děkuji za slovo. Vážení přátelé, soudružky a soudruzi, občané. Dovolte mi,
abych vás pozdravil jménem Klubu českého pohraničí generál poručíka inženýra Františka Šátka České Budějovice a jménem Národní domobrany Jihočeského kraje. Přišli jsme sem i jako minulý rok, abychom společně s vámi vzdali úctu a čest 1842 padlým z Jihočeského kraje ve druhé světové válce a abychom zde podpořili výzvu, aby se tato hrozná událost již nikdy neopakovala. Na předřečníky bychom reagovali tak, že v tom Brně budeme také. A dovolte jedno přání, abychom nyní těm padlým zakřičeli 3krát sláva. Sláva! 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 Děkuji. Nehynoucí památka zůstává a naše heslo zní: jen zůstane-li naše pohraničí české, zůstane českou i celá naše vlast. Děkuji vám. Děkuji soudruhu Štrejnovi a nyní bych poprosil Jirku Dlouhého, aby připomněl některé události a vyjádřil se k některým věcem. Ano, dostáváme se do druhé části našeho shromáždění a postupně vám pustím autentické záznamy z doby, které i k dnešku, nebo i vlastně k dnešku vyjadřují konkrétní informace, které v České televizi neuslyšíte. Prezidenta Beneše po odsunu sudetských Němců ve Znojmě 13. června 1947. Odsunuli jsme z této země definitivně Němce. Musíme tento výsledek naší národní revoluce udržet. A udržíme je. Boj však není daleko skončen a při povaze svých sousedů musíme si být vědomi toho, že nikdy snad úplně skončen nebude. Boj a zejména náš národní boj život byl vždycky bojem a bude bojem stále. Za chvíli bude za rok, za 2 leta, za 4 leta, za 5 let bude nový boj mezi Němci a ostatními evropskými národy. Znovu říkám, nehořím tou pomstou, nemyslím, že máme nějakým nelidským způsobem stále a stále toto připomínat, ale až nám Němci začnou vytýkat náš nacionalismus, náš šovinismus, až nám začnou vytýkat, že jsme vyhnali tolik a tolik Němců od nás, až nám budou začnou nám vypočítávat, co všecko, jaké hodnoty Němci, čeští a všichni ostatní ztratili a že chtějí takové a takové odškodnění, to jim musíme hned povědět. Ano, prosím, až nám zaplatíte do posledního grejcaru všecko to, co jste zde za protektorátu zde vykradli, vyloupili, všechny ty peněžní taxy, které jste našemu lidu uložili, až nám všecko to, co jste zničili, do posledního grejcaru vyplatíte, my budeme uvažovat, zdali nějakou část z toho máme také vám, nebo těm lidem, co povolit. Prosím. A až
začnou nám vykládat, no vy jste přeci jen mnoho našich lidí od vás vyhnali a to nebylo nelidské a takhle. My jim musíme ukázat a zeptat se jim, co já jsem vždycky za války Angličanům říkával a Američanům říkával. Myslíte, že je lepší, abychom se dostali po válce do zuřivé občanské války, ve které půjde o boji na život a na smrt mezi Němci, kteří u nás zůstanou, a našimi lidmi? A nebo myslíte, že je lépe, abychom je naložili na vagóny a poslali je rozumným způsobem domů? Já myslím, že humanitní s našim zásadám odpovídá to druhé. Tak, slyšeli jste autentický záznam prezidenta doktora Edvarda Beneše z roku 1947, kdy definitivně byli odsunuti Němci z Československa. Někdo mi říkal, že tedy Beneš byl výborný věštec. Vůbec nebyl věštec. On prostě západní politiky dobře znal. Mnichov, co na něho udělali za podraz. Z České republiky nebyl nikdo vládní zástupce přítomen, pouze 2 diplomaté, velvyslanec a diplomat v Německu. Němci ani neoznámili Mnichovskou dohodu československému státu a udělali to Francouzi. Navíc mu francouzská vláda a britská vyhrožovaly, pokud nepřijme Mnichovskou dohodu, je to mezinárodní akt, bude Československo považováno za příčinu války. Tím padají všechny dosavadní smlouvy, které měly o pomoc. Čili jednali s Benešem jako s posledním pacholkem. Za takové situace nemohl Beneš funkci prezidenta vykonávat a 5. října abdikoval. 22. listopadu odcestoval, emigroval do Velké Británie, kde musel podepsat prohlášení, že se nebude ve Velké Británii politicky angažovat. Bydlel na hotelu, potom nějaký čas u svého kamaráda z dob minulých a od Nového roku odjížděl do Chicaga, kde měl zajištěné místo na univerzitě. Zpátky do Velké Británie se vrátil, až když už Británie vedla válku s Německem. A to ještě jenom proto, že v Británii emigroval představitel československé rozvědky a hlavně měli zájem využít československé agenty v Německu, ale také v Sovětském svazu, kde oni neměli skoro nic. Takže až potom teprve se mohl vrátit do Velké Británie a založit vládu exilovou. Za tu exilovou vládu, Jo, už mluvit. Za pobyt k druhému mikrofonu. Za pobyt exilové vlády v Londýně Velká Británie naúčtovala všechny poplatky, ubytování, stravování. Naúčtovala i poplatky za stravování, ubytování, i dokonce pohřby vojáků letců, kteří za Velkou Británii bojovali ve válce. Dokonce byli tak drzí, že chtěli i uhradit letadla, se kterými českoslovenští letci byli sestřeleni. Na to jim nebylo přistoupeno. Jinak všechno ostatní musela Československá republika Velké Británii zaplatit. Když už existovala exilová vláda v Londýně, obrátil se Beneš na premiéra Churchilla, aby Velká Británie odstoupila od Mnichovské smlouvy, tím by vlastně byla neplatná.
Churchill mu odpověděl, že kdyby zrušili všechny smlouvy, které Británie uzavřela pod nátlakem, tak se britské imperium zhroutí. Takže Velká Británie nikdy Mnichovskou smlouvu neodmítla, neodstoupila od ní. Takto s Benešem skutečně jednali. A největší asi prohřešek, tedy pro ně, když v prosinci 1944 odjel do Moskvy, aby tam podepsal smlouvu o přátelství a poválečné spolupráci se Sovětským svazem. A teď, proč to říkám? Beneš, jak si se o Sudeťácích zmiňoval, to bylo v roce 1947 v červnu. 20. června 1950 v Mnichově byla založena organizace Sudetoněmeckého Landsmannschaftu, čili 3 roky po tom Benešovém projevu ve Znojmě. Byla to součást studené války, to je třeba vidět. Je pravda, že podle měst nějaké spolky si tam udržovaly, je to i celkem přirozené, ale už je zajímavé, kdo ten Sudetoněmecký Landsmannschaft v roce 1950 založil. Byl to Rudolf Longman, který se proslavil tím, že po první světové válce založil, nebo respektive rakouská vojska obsadila území německého pohraničí od Liberce až po Cheb a nakonec i Český les a Šumavu. Původně to byla oblast Německo-Česko, později Nové Německo-Rakousko a mělo být po první světové válce součástí Rakouska. Až byly do roku 1920, teprve byly definitivně stanoveny hranice Československa a jiných států, museli toto území vyklidit českoslovenští vojáci. Na Longmana byl vydán zatykač pro vlastizradu, uprchl do Rakouska a Rakousko ho nikdy k trestnímu stíhání nevydalo. To bylo za první republiky. To byl první mluvčí Sudetoněmeckého Landsmannschaftu v Mnichově. Druhým zakladatelem byl Hans Siebel, pozdější ministr dopravy Německé spolkové republiky. Dalším mluvčím Walter Becher, novinář a politik, z Karlových Varů samozřejmě. Hans Schutz, katolický aktivista, Ernst Lechner, politik a zvláštní osobou Wenzel Jaksch, to byl sociální demokrat, který válku prožil ve Velké Británii v emigraci. Ale dost dobře nechápu, jaký to mohl být sociální demokrat, když se dal do Holportu s nacisty. Ty všichni, kromě Jakše, byli až do konce války příslušníky nebo členy NSDAP. Byli členy NSDAP. Akorát Jakš ne, ale dal se s nimi do spolku. Jediné, co ho spojovalo, že uznával hranice podle Mnichovské dohody. A ještě se zmíním, jak tedy Sudeťáci, možná byste měli zhlédnout, to je na to film natočen v roce 1947, Uloupená hranice. Čili tam nemůže nikdo obviňovat, že tam byl nějaký vliv komunistů. Jak probíhaly bojůvky na Chomutovsku, ozbrojené útoky, kdy Sudeťáci, nebo tedy Sudeťáci, ono to je nesprávný výraz, Němci žijící v našem pohraničí, atakovali skutečně hranice republiky. A jenom pro zajímavost, v roce 1935 při parlamentních volbách získali 44 mandátů v poslanecké sněmovně, tedy tenkrát v parlamentu. To nebylo málo z 300členného parlamentu. V roce 1938 probíhaly komunální volby, kdy sudetoněmecká strana získala 91%. Čili jenom 9% volilo někoho jiného, než sudetoněmeckou stranu, možná socialisté, nějaký katolíci a tak dále. Takže to jenom na okraj, když hovoří
o společné vině. Ty Sudeťáci skutečně byli nacisté. Po Mnichovu skutečně všichni přišli do NSDAP, těch 91%, asi to není přesně spočítan, to teď odhaduji. A ještě co je zajímavé, ze sudetských Němců, tedy z toho pohraničí, Němců z pohraničí, se 500 000 přihlásilo dobrovolně do Wehrmachtu a 50 000 nastoupilo k SS. Myslím, Petr Šimůnek to tady říkal, že v Lidicích, že skutečně Sudeťáci uměli česky a ty byli prvním spolupracovníkem gestapa v komunikaci v protektorátu. A jak to bylo se samotným vyhnáním? Nerozhodoval o tom prezident Beneš. Rozhodovala o tom Postupimská konference 3 vítězných mocností USA, Velké Británie a Sovětského svazu, kde bylo stanoveno, že ze sporných území budou odsunuti Němci a Maďaři. Jednalo se především o Československo, Maďaři na Slovensku a Němci také v Polsku, kde jich bylo daleko víc. Toto usnesení bylo přijato 2. srpna 1945. Ten týž den vydal prezident Beneš dekret o zbavení státního občanství všech sudetských Němců, kteří se provinili proti republice. Samozřejmě byly tam výjimky, ty, co prokázali bezúhonnost, byli antifašisté a tak dál. Celkem k odsunu jich bylo připraveno 2,5 milionu a asi 200 000 jich mohlo zůstat. Někteří odešli sami do sovětské okupační zóny, později NDR. Další dekret hovořil o znárodnění majetku odsunutých nebo Němců připravených k odsunutí, kteří byli zbaveni státního občanství. A třetí dekret, který to řešil, znárodnění majetku firem, které byly stejně tak ve vlastnictví Němců. Žádný Benešův dekret neřešil odsun. Jakou tu režii to řešilo Ministerstvo obrany a Ministerstvo vnitra. Takže to je to celé k Benešovým dekretům. A co by se stalo, to, co dneska Sudeťáci chtějí, a oni to chtějí pořád těch 76 let, zrušení Benešových dekretů, to jim leží v žaludku. Okamžitě by získali státní občanství. Okamžitě by získali státní občanství. Byl by jim vrácen majetek. Nejen ten vlastnictví, kde měli pozemky, ale i tedy továrny, které měli, ale protože už jsou v jiných rukou a bylo by to problematické, zavázal by se tím československý, nebo tedy Česká republika, k úhradě škod, které Němcům byly nahrazeny, které k Němcům vznikly. Do dneška Německá spolková republika neuhradila Československu ani České republice, ani krejcar, jak říká Beneš, z reparací na škodách, které České republice a Československu způsobily. Ostatně teď vám pustíme záznam Roberta Fica, jak on vidí denacifikaci. Prosím záznam. Děkuji soudruhu Jiřímu Dlouhému. Na závěr mi dnešního setkání mi dovolte, abych poděkoval obecnímu úřadu v Mnichu za udržování památníků a jeho okolí, abych poděkoval za čestnou stráž, soudruhu Jiřímu Dlouhému za ozvučení, abych poděkoval všem zúčastněným delegacím i vám občanům za květiny položené k památníku. Všem vystupujícím bych chtěl poděkovat za pronesená vřelá slova, všem přítomným za účast a za vzpomínku věnovanou padlým partizánům. Dovolte mi rovněž
abych vás požádal, aby po ukončení pietního aktu jste se shromáždili zde na schodech památníku pro pořízení několika společných fotografií. Besedovat s hosty i navzájem můžete však dál. Na to ještě bude prostor. Pietní akt u partizánského památníku zakončíme internacionálou. Čest a sláva padlým hrdinům. Ještě chvilinku budeme pokračovat, slíbil jsem Roberta Fica. Výňatek z projevu předsedy vlády Slovenské republiky Roberta Fica při oslavách Slovenského národního povstání v Banské Bystrici 29. srpna 2025. A začnem citátom človeka, ktorého by sme ani nemali spomínať, ale musíme ho spomínať. Tento človek sa volal Adolf Hitler a povedal toto. Hranica medzi Európou a Áziou nie je Ural, ale hranica je miesto, kde končia germánske kmene a začínajú Slovania. Túto hranicu musíme posunúť čo najviac, najďalej na východ. Samotná história nám v Nemecku dala právo si všetky tieto menej cenné národy podraďovať, podmaňovať a využívať ich na práce prospech Nemeckej ríše. Znelo to v celku kultivované a potom to preniesol do riadnej reči Himmler, ktorý povedal: ak pri kopaní protitankového zátarasu zomrie 10 000 ruských žien, tak ma to zaujíma iba potiaľ, či ten zákop bol vykopaný a že či bude slúžiť nemeckým záujmom. Bolo to hrozné monštrum. Monštrum, ktoré mnohí popisovali slovami, ktorým sa ťažko verí. Ilja Ehrenburg to dal do jednej vety. Mešťania v Berlíne nakupovali a dobro obedovali. A vo veľajších miestnostiach inžinieri maľovali spalovacie pece do koncentračných táborov a po celej Európe. Tento systém mal neuveriteľnú podporu. Prosím, rátajte so mnou. Ak máme správne informácie, len v radoch SS bojovalo okolo 1,3 milióna ľudí, nielen z Nemecka, ale aj z iných krajín Európy. Koľko mala NSDAP? Táto politická strana mala 8,9 milióna členov. A v samotnom Wehrmachte bojovalo od 18 do 19 miliónov vojakov. Tipnite si, koľko z tejto obrovskej podpory, koľko z týchto ľudí bolo reálne potrestaných za zločiny. Odhad je 2000 až 2500. Ako tu stojím, s plnou zodpovednosťou hovorím, fašizmus, nacizmus nebol ani potlačený, nebol ani potrestaný. Len sa mu podarilo skryť počas studenej vojny a my zrazu dnes vidíme dôsledky možno aj toho, že sme neboli pri potláčaní fašizmu a nacizmu dôsledky. Jedný z týchto dôsledkov je, že úplne ľahkovážne sa dnes otvárajú témy, ako je nová vojna, nový konflikt medzi východom a západom. Hovorí sa o porcovaní Ruskej federácie. Popierajú sa výsledky druhej svetovej vojny. My veľmi dobre vieme, dámy a páni, odkiaľ prišla na Slovensko sloboda a vieme, čo národy bývalého Sovietskeho zväzu zaplatili ako obrovskú cenu za tento oslobovací boj, ktorý išiel naprieč celou Európou. My si jednoducho pravdu vziať nedáme. Preto ako tu stojím, ako predseda vlády Slovenskej republiky, v týchto zvláštnych časoch je ťažko predpokladať, kto bude v akej funkcii, ale pokiaľ budem vo funkcii predsedu vlády Slovenskej republiky, budem vždy podporovať mierovú politiku založenú na dôslednom dodržiavaní medzinárodného práva. Toto je môj verejný prísľub. Žiadne vynčanie zbraňami, žiadne vyhrážky, naopak, ako malá krajina, skúsme prispieť k mieru ešte viac, ako to robíme doteraz. Slovo skutečného politika.
výňatek záznamu besedy ve Slovenském domě v Praze 20. dubna 2026 s velvyslancem České republiky na Slovensku Rudolfem Janákem. Rudolf Janák pracuje v diplomatických službách od roku 1990. Kromě jiného v minulosti byl velvyslancem v Rakousku a Německu. Já jsem začínal jako 25letý mladík, jsem řídil první československý konzulát v Mnichově, který byl obnovován v roce 1990, respektive 1991. Já kdybych býval byl věděl, do čeho jsem tenkrát šel, bych to už býval byl nikdy neopakoval. Teď se zase vracím trošku k osobě prvního prezidenta Československého po roce 89, Václava Havla, a teď to můžu říct, protože Petr Pithart to napsal, rok 91, návštěva prezidenta Havla v doprovodu dvou předsedů vlád, české Petra Pitharta a slovenské na Černogórského Bonu na kancléřství, kde Václav Havel slíbil Helmutu Kohlovi, že bude se vracet občanství sudetským Němcům, že budou připuštěny k privatizacím a že části těch sudetských Němců, kteří se rozhodnou se vrátit, bude vrácen majetek. A dospěli jsme do stádia, také se málo o tom mluví, jsme vstupovali, nebo měli zájem vstoupit do Česká republika, do Severoatlantické aliance, tak Američani přišli, to teda ne, vy si nejdřív vyřídíte své problémy se svým sousedem a tam vlastně začaly jednání o česko-německé deklaraci, které trvaly 2 roky, které jsem měl tu čest doprovázet, které teda byly velmi těžké, naštěstí ty záznamy jsou utajené na 50 let, jsem z toho psal doslovné zápisy, to jestli historici jednou přečtou, z jaké pozice ty Němci vycházeli vůči nám, a to můžu prozradit. Ten první dokument, on to souvisí s těmi dekrety, měl 9 bodů, taková ta výchozí jednací pozice německé strany. 8 z těch bodů začínalo v němčině teda slovy Česká republika musí, Česká republika udělá, sudetští Němci, majetkové věci. A poslední bod v těch 9 nebo 8 bodech byl Spolková republika Německo vhodnou formou vyjádřit politování nad tím, co se stalo během druhé světové války. To byla prostě výchozí pozice pro jednání o česko-německé deklaraci. A já si teda, řeknu to na rovinu, nemohu vážit Hanse Dietricha Genschera, který podvedl Jiřího Dingsbühra v roce 1991, kdy nám bylo nabízeno Američany, aby jsme se účastnili jednání 4+1. Jak víte, jednání 4+1 bylo znovu sjednocení Německa a pak se rozložilo ve formát 4+2. Proč? Aby Poláci měli pojištěné hranice. Nám bylo nabízeno účast na jednání, to znamená 4+3, o tom nikoli o hranicích, ale o majetkových nárocích prostě, ale tenkrát právě pan Genscher Jiřímu Dingsbührovi řekl, ale to nechme bejt, my si to domluvíme bilaterálně, nic si nedomluvili a přišli s majetkovými nároky. Ten sudetoněmecký sraz, já už to řeknu tady na tu kameru, já to považuji za selhání české zahraniční politiky, že se to prostě stalo. A to selhání spočívá v jedné věci, to je v tom, že my jsme uvěřili tomu, nebo ne já, ale řekněme nějaká část prostě lidí, kteří měli vliv na zahraniční politiku České republiky, že vlastně všechno v pořádku, že už se můžeme obejmout, že všechny jsme si odpustili, není to pravda. Co k tomu říct? Byla to naivita Havla, anebo jenom plnil úkoly? Částečně naivita určitě, ale určitě si vzpomenete, když byl v roce 90, myslím v březnu, v kongresu v USA, kde hovořil o rozpuštění jednak Varšavské smlouvy samozřejmě, ale i NATO. Ve stoje mu zatleskali, pak ho poplácali po ramenu a myslím si, že mu řekli, chlapče, dostal si zaplaceno předem, tak teď budeš dělat to, co budeme chtít my. Jen tak na okraj. Janouch, správce nadace Charty 77 o Stockholmu, posílal
chartistům v Praze nebo v České republice, v Česku na Slovensku rozšířena nebyla. V průměru $300,000 ročně. Ale to nerozebralo si těch 1500 signatářů, několik desítek, možná stovka těch nejbližších. Proto Havel pracoval jako pomocný dělník v pivováře a do práce jezdil Mercedesem. Měl na to. Prostě vzal penízky a musel poslouchat. Tak, jak to Jindrák říkal už v roce 1991, co všechno Němcům slíbil. A oni se o to teď dneska hlásí. No a jak to dopadá tedy, jak to hodnotí Fico současnou politickou situaci ve světě, to je také zajímavý a tím skončíme. Výňatek z besedy se studenty v Malackách předsedy vlády Slovenské republiky Roberta Fica 10. března 2026. Ja som v živote nevidel taký rozklad svetového poriadku a medzinárodného práva, ako to vidíme v týchto mesiacoch a týchto rokoch. Prakticky nič nefunguje a neexistujú žiadne pravidlá. Dnes už nefunguje nič. Máme Medzinárodný trestný tribunál, ktorý vydal zatýkač na ruského prezidenta Putina, vydal zatýkač na izraelského premiéra Netanyahua, vydal zatýkač na ďalších svetových politikov a každý sa z toho smeje. Pretože v podstate toto rozhodnutie nie je vykonateľné. A najmä nie je vykonateľné preto, lebo najväčšie štáty, ako je Rusko, Spojené štáty a ďalšie, neuznávajú jurisdikciu tohto Medzinárodného trestného súdu. OSN je úplne impotentná, nič. Absolútne nemá šancu zmeniť nič. A do toho, keď si zoberiem ešte, v akom slavom postavení Európska únia, z ktorou sa nikto nebaví. Nikto sa s nami nebaví. Toto je divoký západ. Toto nie je demokracia. Toto nie sú medzinárodné pravidlá, ktoré boli ako tak niekedy v minulosti rešpektované. Možno je to najlepšia definícia, že keď sú krajiny veľké a silné, nebývajú spravodlivé. A keď chcú byť spravodlivé, už nie sú veľké a silné. My sme malá krajina, my nemôžeme nič nerobiť, len neustále trvať na dodržiavaní medzinárodného práva. My nemáme nič iné v rukách. A prosím, netreba sa báť povedať názor, ak si myslíme, že k medzinárodnému právu a jeho porušeniu došlo. Únia je slabá, jak 5-krát vyluhovaný čaj. Nič. Nemáme absolútne na nič vplyv. Na nič. Na nič, opakujem, na nič. Máme ministerku zahraničných vecí Európskej únie, s ktorou sa nikto nestretáva, nikto ju nechce vidieť. Sú tu len bilaterálne vzťahy. Spojené štáty neuznávajú úniu ako celok. Ruská federácia, Čína neuznávajú Európsku úniu ako celok. Skôr si dávajú záležať na bilaterálnych vzťahoch. A ja takisto uvedomujúci, že to tak je, tak kladiem veľký dôraz na to, aby sme mali bilaterálne vzťahy so všetkými veľkými. Čína, Rusko, India, Spojené štáty americké, Brazília. Urobili sme posledné 2 roky všetko preto, aby tieto kontakty boli zabezpečené. Politika, ktorú ja nazývam, je to pracovný názov, na všetkých 4 svetové strany má svoj význam, má svoju logiku. My si nemôžeme dovoliť extrémy. Tak, to byl poslední záznam a rozloučíme se internacionálou a popřál bych vám nashledanou v lepších časech. Thank you.
Vlevo, hop. Já bych vás chtěl poprosit všechny, abyste se shromáždili tady na těch schodech, aby jsme si udělali jednu hromadnou fotku. Ahoj. Dobrý. Bez ní by to nebylo ono. Co tady bylo? To byly ty parašuty.